Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry XCOM Enemy Within. My si tentokrát po minulém hodně nabitém díle, protože jsme tam měli jednak velmi nebezpečné sestřelené UFO a taky jsme tam měli takový menší incident s jednou velikou lodičkou, která k nám přiletěla. No ale co nás čeká dneska? Dneska nás čeká snad už poslední extrakce našeho tajného agenta. A potom se ideálně vrhneme rovnou na základnu Exaltu, ať se s nima vypořádáme ještě předtím, než se vrhneme na finální misi, kterou je ta loď. Kéž by tam bylo napsané, že základna není v Evropě, v tom, co získal, protože kdyby to tam bylo, tak máme obrovskou výhodu. Protože pak už by zbývala jenom jedna země, já bych nerad vybíral ze dvou. A vzhledem k tomu, že hrajeme na Ironmana, tak to nemůžu ani uložit, že bych to případně v případě failu načet. Každopádně všem vám chci poděkovat za veškerou podporu, za lajky, za komentáře, moc si toho vážím. No a doufám, že si dnešní masakr MZáku užijete. Our operative was in position to transmit the data they'd acquired when Exalt forces moved into their AO. The encoder is currently shielding our transmitter's position. Jasně, but if Exalt manages to hack the encoder, they'll be able to locate the transmitter. Agenda máme tady, fajn. Any hope we had of recovering the data intact will be lost. We have a new objective. Tohle by nemělo být zas tak těžké chránit. I'm on it, Commander. Moving out. Understood, moving out. Good to go. Nazdar. Commander, we have an Exalt unit attempting to hack the encoder. Ano, všim jsem si. If we don't prevent them from gaining access, they're going to find the transmitter's coordinates. A jeden už je mrtvej dokonce. Threat has been eliminated. Jo, když je tu máme, Bobsone. Ho bys mohl odstřelit, že jo? Prej ne? Tak jim aspoň opět mám uber. Takhle vy máte i zvýšené tyhle věci. Pusí to můžem. Oni mají zvýšenou ochranu právě proti psychickým útokům. Chlapci. No nic. No tak je vyřešíme. Se ideálně přesuně jenom semhle a budeš tady s naším sniperem. Budeš ho kryt, kdyby náhodou přišli z nečekaného směru. Zároveň budeš k dispozici pro agenta. Proč to zní jak vždycky, když pilot mluví do vysílačky, ty? O jednoho vidím. Taken care of. Commander, we've got multiple hostiles inbound on strike one's position. To můžou. Enemy reinforcements are closing in. Jen ať si přijdou.
si Bobsona přesunu na jinou pozici. No zkus to, tady máš větší šanci. Já potřebuju ideálně, aby se dostal právě i na nějakou tu vyšší psychickou úroveň, no. Tak si zaťukáme pěstíčkou, prohodíme ho hezky stěnou, proč ne? Dobrá práce, Thanosy. Dostat právě do krytu. Aye, aye, commander. Aspoň jedna se trefila. Pěkná rána. Mně se líbí, že je ochotný střílet z pozice, když není v krytí. Nevidíš každopádně jednoho. Na co plítat munici, Thanosy, že jo? Já myslím, že tvůj názor na tuhle situaci známe. Stejně nemůžu, ono prostě přehodí přes to křeslo, ono to on proletí ještě dvě, dva. Jako, proč ne? Tady tebe se zbavíme, nazar. Jako sorry, ale mě tahle šikana těchhle těch zrádců, jako mě, proč mi to tak uspokojuje? Jo, mi to nepřijde ani blbé, že je takhle šikanuju tím Thanosem. A myslím, že to není ani blbé Thanosovi, že je takhle můžeš šikanovat. Ty jsi daleko nedoběhl. Tady je vzadu celkem, ano. Tady jsou dva poměrně vzadu. A víte co, stejně míním to. Thanosy, pojď se tu schovat. Uděláme si potom další překvapko. Nepotřebuji ani ty zbraně tady rušit. My zjíme, jak oni tam prochází, tam nejsou rozbitá okna, nejsou tam otevřené dveře. Nevím, co tam vykopáváš, ty dveře už tam nejsou. Jako já myslím, že zatím máme hezké pokrytí. Eh jo. Thanosy, ty víš, co to znamená. Udělej na něj bu. A prohoď ho, vyhoď ho tím oknem z našeho kanclu. Skoro. Málem tam dolít, co si budem? Okno rozbil. Is
Ty si přebít. Ty si můžeš taky přebít. Mně se líbí teďka té munice, kolik máme, sakryš. Protože my teď máme vážně hodně. Vás to už je nějak hodně. Tam jsou 4 nahoře celkem, takže Thanos se schová. Jsi otravnej, víš o tom? A vůbec mě tu nebavíš. Ty hlídka. Ty nikoho teď nevidíš, nevadí. Já budu dál hlídkovat, proč ne? Jediný, kdo je trošku v pruseru, je Thanos, protože ten tu má na sebe 3 chlapy. No, tak ty hračky mu moc neublíží. Jak tu zeď zase rozbili. To jsou takový vandalové, oni všechno musí rozbíjet. Tohle to nevíde. A tak. Proč ne? Ta šance tam je. Prej ne. No já myslím, že to, ale pokryte to máme, tak... Jo, oni stejně se budou snažit běžet do té zóny, protože oni potřebují se do té zóny dostat. A tenhle už nepůjde nikam. Dobrá práce, Bobsone. Tenhle se bude snažit střílet. Vedle! Ty se tež pokusíš běžet, ale... No, škoda, tady jsme to mohli trefit, ale tak nevadí. Hlídka tam je ještě jedna, že jo? Nevím jako přes tu zeď, jak tohle chtěl trefit, ok, Mickey mu si nevadí. Nevadí. Protože tady máme ještě jeden reakční výstřel, ten už by byl jinak mrtvej. Se líbí, jak oni to furt zkouší. Proč ne? Tady by tě neměl v tomhle úhlu vidět. Já se právě chci k němu dostat. Když ty na něho nevidíš, on nemůže vidět na tebe. Ale já chci na něho být hodně hodnej, totiž. Chlapče, ty nikam nepůjdeš, je ti to jasný. Ty si můžeš přebít, proč ne? Jako to šetření munici přišlo v pravý čas, konečně nemusím přebíjet každou. A nemysli si, ty se nikam nepohneš. Jako já nevím, ale ten věděl, že je v prčicích, tak prostě na tu minu naběhnul. A ona ho odpalila. Jako Thanos, ty jsi tady užil, to se ti musí nechat. Protože že ta mise je poměrně krátká. Ale jako, to se mi líbilo ten konec.
jsem poslední, mám tu minu, kašlu na to, stoupnu na ní. Že bych se pokusil třeba někoho ještě odprásknout. A výborně, Havud má povýšení v psychice, takže on je, myslím, poslední level. Bordel naprv. Jožič. Takže dobře, Exalt nám bude muset tu jednu misi ještě dát. Ne. Ono nám to dalo totiž krásnou informaci. Základna Exaltu není v Mexiku, což byla jediná země v Severní Americe. Teda, ne Mexiku. Mexiko. Tam byla, já vím, že tady byla jedna země, na téhle straně, ve které to mohlo být. Ne, buď to bylo Mexiko, nebo Kanada, nebo USA, to je fuk. Proč tu máme základna Exaltu, není v Mexiku základ. A že základna Exaltu není v Severní Americe. Jo, máme vlastně, to jsme vlastně věděli, že tam není, protože je napsané, že je východně. Problém je, není v Rusku, není v Asii. To stále vylučí. Nic. Skenujem dál, no. Čekaj, já se chci podívat do kasárny. Jednak Havute, ty máš tu psí schopnost. Ovládnutí. Ale ty stále nejsi ještě nejvyšší, jako. Je sranda, v těch psí schopnostech si dosáhl rychlejšího povýšení. Nevadí, tu misi si dáme ještě teď. I když to bude delší díl, tak co na tom? A půjdeme v stejné sestavě, já už to asi moc ani měnit nebudu. No já už teďka budu trénovat převážně ten elitní tým, takže... Francis sending an urgent mission request. Takže ono to ani nevadí, ono ve finále... Proč ne? No jestli, ale tato si tam užil, tyjo. Otázka, co tu můžu potkat. O téhle misi jsem věděl, že přijde ještě, ale nevěděl jsem, že ji dostaneme ještě takhle brzo, ale OK. Ale ten Exalt mě štve, jako odzjistí, že ta základna není, nevím, v Mexiku nebo v Severní Americe, nebo kde to bylo, sakra. Já vím, že na americkém americkém kontinentu, těch dvou, nebo dvoj kontinentu, tam byla jedna, buď jako ještě otevřená země. The system is controlled by a command console. If we can take it out, it'll give us a chance to bring those people home safe. Objectives updated. Jo, A tady v téhle misi je stále ten celko jako bug. Že to je strašně nahlas. Ne, efekty to nejsou, to je hudba? Ne, ani hudba to není. Když dám celkově, já se omlouvám tady. No, teď to je níže, ale kurňa, zajímá mě, co to teda je. Nevím, hlasy to z řeči to není určitě, ale sami jste slyšeli to hůčení, že? No a věřte mi to, já nechci poslouchat celou hru. Ono by to bylo strašně nahlas a ono to nejde vyřešit, jako to je bug, který v té hře nevyřešili doteď. Takže ano, zbytek téhle mise bude potichu, za to se omlouvám, ale ono to jinak nejde. Ty jmeny už jsme sakra dlouho neviděli, což? Kdyby představovali furt ještě problém. Havute, konečně povýšení. Takže já se omlouvám, že ono to tak bude, ale prostě budeme dneska potichu, no víc tady v téhle misi.
Já zkusím, jestli to není třeba jenom hudba. Ne, hudba to není. Jo, já nevím, co ono to je. Technicky já toto... Teď můžu takhle zvýšit. Ale více s tím fakt teď neudělám, no. Aby neměli tendenci plivat jet, no. Co to mám, kde je ta kvíka? To bylo zbytečné, ty jsi nemusel blesku střílet. Enemáci k nám míří? Já to řeknu takhle. Let them come. Protože tohle zatím nebyla výzva, upřímně. Tohle byla jen taková jednohubka na začátek. A já chci nějakou výzvu. Jo, my máme, jo, nám, jo, ta výzva spočívá v tom, že nám to dalo jenom 12 tahů. Že by hudba skončila? Ale to je takové... A, výborně. Vypadá to, že ta... Zatracená hudba skončila, já se teďka zase to mám úplně celé rozhazené, ta celková byla takhle nějak. Hodně vedle. Reflexy jsou na pováženou. Aha. Ono to skončilo, ale jenom dokud tady byl enemak, dokud hrála akční hudba. Akční hudba skončila, tak jdeme zase k... Zniž nebo vyřeď příkazovou konzoli, to nebude tak těžké, tam se stačí dostat. Ta hudba v téhle misi, jo, ta hudba je bugnuta jenom v téhleté misi, já nevím proč. Ale říkám, neopravili to za celou dobu, co ta hra je venku. Což je na, jako zase na druhou stranu škoda. Jo, ono to vždycky skončí jenom na chvíli. Hohohohoho, tomuhle já říkám hračka. S tebou by si rozuměl Thanos, kdyby byl poblíž. Prosím, pošli ho pryč. Děkuju, Bobsone. A hned začne zase ta hudba praštěna. Kam jsem to tam se poslal? Počet tahů do popravy? Proč je chcete popravovat? Já myslím, že je potřebujete.
Nebojte se, to se zbavím jednoduše. Jo, tady za to dostanete tyhle ty tři vojáky, jakoby no. Aha, to byl dvojták z nějakého důvodu. Škoda. Jako víte, že tady si ani nedávám pozor, protože ti ty menu už pro mě nejsou vlastně nebezpečí ani. A navíc s tady těmahle zbrojema, co mám, tak je prakticky nulová šance, že mi něco udělají. No dobré, za 4, no. Ano, za 2. Mhm. Tohle je horší, že Thanos tam je sám. Je, dvojnásobek paliva, paráda. Škoda, že jsem tě neposlal sem. Jsi možná mohl střílet. Ale nemělo to zabít oba, když to prošlo tím jedním? Zahlíd se, no. Trošku ti to poškrábe, Thanosi, no. Hele, blbá zpráva je pro vás toto. Jo, tady ty jsou prázdné. A zkusit někam jít. Stačí, ať se tam jeden dostanete. Ideální by bylo, kdyby ten Mutant na ní na tu minu naskočil sám. To ne, ale ideální věci se nám nestávají. Jasně, tohle mělo být, hádám, obětování se, no. Au? Jo, to byl dvojtah. Já jsem si ani to ovládání mysli jako nevyzkoušel. Ada, pardon. Ale, tak přeci jen tu ještě jste. Takže jste o sobě nedali vědět. Vy jste předtím o sobě nedali vědět. Jste se ale rozutekli pěkně blbě. No jednou se zbavíme. Sice bych mohl, ale
výživy. Ale já se chci zbavit i toho posledního animáka stejně, co on udělá. Jo, tohle jsem nečekal. Tam není krytí vlastně, no. Ale jo. A cože s tou konzolí mám zničit nebo vyřadit? Nebojte, Bobsone, ty si to chceš asi vzít jako pomstu, že jo? Nazdar. No, zase tam začala hrát ta krásná hlasitá hudba. Ale my to můžeme. Tak to deaktivovat. Já jo? Já jsem si na nás vsázel, ono to zase tak těžké nebylo. Impressive work, Commander. Our soldiers have to be feeling good after a mission like that. To si myslím, no. We will be in touch, Commander. Kromě toho, že Havud má teda krásné povýšeníčko. It appears that Annette and the other unique captives are capable of amplifying the psionic abilities of others, allowing the aliens to exert mental control over a number. Jo, dostaneme vlastně 3 vojáky. Dokonce na vyšší hodnosti než je Annette. No ale říkám, ty už snad nebudu potřebovat. No, teď budu dělat jako výzkum na hračku, kterou jsem... Takhle, já ji občas používám, to je pravda. Já ji používám, když hraju si sám. Jen tak for fun. Kolik tohle to stojí mimochodem za jetní, OK. To je 87, no to počká. Co nám to dá? Zajetí drona pokročila stavba. Potlačující anebo... Backboy na blízko? Počkat, to by mělo navýšit jo. Proč tohle nemám? To už mělo být dávno. Mám něco, co můžu prodat. Já tu toho mám, protože... To už nebude třeba... Ani tolik palubních počítačů. Tohle nemá žádné využití hni. My jsme zabili pár těchto, to můžu tež prodat. Nechám si 10. Proč ne? My jsme potkali jenom 3 berserkry zatím, nebo jsme to nějak použili? Já můžu ty odstřel, ty exotické hrnu si prodat taky, proč to tu mám? No, vyda naraz peníze jsou výroba, slévárna. Tady nemám akorát toho sektopora, no. I'll make sure production begins immediately. And as soon as we've got something, I'll be in touch. Jo, tady máte vlastně... To jsou takzvané šívky. Tady je základní, která je úplně zbytečná. Tohle je už trošku vylepšená verze, ale tahle ta je top. Tohle už je top. Já si jednu nechám vyrobit, jen tak pro srandu. Je tam nějaký nový projekt ve slevárně ještě?
Ne. Postavit zařízení, co můžu? Můžu kopat. Tady můžu postavit něco. Díl možná tak další ještě, ať to tu dokonám. Jeden generátor, proč ne? Ono už ty peníze není za co utrácet. Skoro. Protože my budeme potřebovat pro jednoho vojáka tohle. Psi zbroj, výroba, vyrobit, koupit zbroj. Ta stojí 300, jo. Aha. Jo, no to, počkat. Zbrojovou sadou sloužících psionických... Jo. Já si jednu vyrobím. Proč mám ty laserové pušky ještě? Co můžu ještě si dovolit prodat? Pár slitin. Vyrobit, koupit. Mě chybí jeden dolar. To mě tež mohlo napadnout. Co tu je za dolar? Nic. Vyrobit, koupit. Já vím, já to natahuju, ten díl. Ale tuhle zbroj, proč ne? Přistání. Tak jo, tohle nás čeká ale příště. Já jsem čekal, až se objeví nějaká mise. A co tam máme? Už teď se mi motá hlava, když to vidím. Tak jo. Já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.